Zdravím vás všechny, ještě předtím, než začne tady to video, tak tady mám pár věcí, o kterých se chci bavit. Je to zajímavý, slibuju, moment, musím si to najít, jo. Tady. Přišla mi nabídka na kampaň, týká se třídění odpadu a to mi přišla jako zajímavá myšlenka, kterou určitě rád podpořím, protože si myslím, že třídění odpadu je důležitý, sám třídím a to nějak neříkám, že bych to měl říkat, ne, prostě si myslím, že je to normální. A vy právě tady s touhletou kampaní máte spojenou taky soutěž o nějaký iPhony a další věci. Stačí, když najdete na web www.samosebou.cz, kde se můžete dozvědět více informací o třídění. A soutěž je úplně jednoduchá. Na té stránce vytvoříte takový GIF ve stylu toho Confused Travolty. Víte co? A to ten nejlepší GIF vlastně může vyhrát tyhle ty všechny úžasné ceny. Další informace budou v popisku, koukněte se tam, stojí to za to. A teď už jdeme na video. Vítám vás všechny u nového videa a zdravím i tebe, Honzo. Teďka si pravděpodobně nějaký Honza u kompu řekl: the fuck? No nic. Doufám, že obraz bude vypadat v pohodě, protože jsem v lese. Je tady hrozně velká tma. Vy to nevidíte, protože tady je to tak krásně nabarvený momentálně. Normálně to vypadá asi nějak takhle. A prší. To je poprvé, co točím vlog, když prší. Jej, nezastavitelné čávo. Jej, tak mi říkali na základce. Ne, neříkali. No nic, musím se podívat na scénář, protože samozřejmě zase vůbec nevím, co tady mám říkat. Jo, co dneska točím? Dneska na téma alkohol. Chceš jenom alkohol, znám tě od mala, i když se to nesmí. Intro. Každý z vás se už pravděpodobně s alkoholem setkal. Teda doufám, že jenom ti starší, to poslední, co bychom tady chtěli, je armáda 10letých dětí, co chlastaj. Nikdo mi nebude říkat, co mám dělat. Dneska se tady nebudeme bavit o alkoholu jako takovém, ale o alkoholických nápojích, jo? Ale to je snad jasný. Dešti, prosím, jdi do prdele. Já točím. Děkuju. A pár takových zajímavostí. S destilací alkoholu jako první přišli Arabové a nezávisle na nich Číňané. S destilací alkoholu byli obeznámeni i Egypťané, ale ani jedna z těchto kultur nepoužívala alkohol k pití. Používali ho k léčení. A konzumace vína sahá až do starověké Mezopotámie. Dokonce slovo alkohol pochází z arabského slova alkahal. Alkahal. Alkohol, což se dá přeložit jako jemná substance. Jop, vodka by mohla vyprávět i jemná substance. Přijde mi až šílené, že věc jako alkohol se tak silně zakořenila do naší historie a do naší kultury. Od té doby se lidé pořád hledají nějakou záminku, aby mohli pít. Čau ty vole, zítra slavím narozky, takže přijď, to tady se poženem a zrušíme se. Ale zítra je ta oslava novýho roku, přijdeš, zrušíme se. Nechceš se stavit, už jsme se dlouho nezrušili. Prší, prší, jen se leje. Adam nic už nenatočí, já vím, že se to nerýmuje, jděte všichni do píč. A je hrozně taky zvláštní, jakou roli má alkohol v našem životě a společnosti. Samozřejmě, že ne každý pije alkohol. Jsou zde i takoví, kteří alkohol nikdy neochutnali. A víte, jak je poznáte? Oni vám to řeknou, nebojte se. Ne, děkuju, já nepiju. Ani jednou za život jsem se toho nenapil a chci, aby to tak zůstalo. Čau, já ti jenom volám, abych ti řekl, že nepiju. Jo, dobrý, pozatím, čau. Oni vám to řeknou, nebojte se. Jo, jasně. Kdo jste a co děláte v mým baráku? Jo, já vám jenom přišel říct, že já nepiju, jo, já už mizím, mějte se. Co se tady sakra děje? Ale zpět k videu. Ovšem alkohol v období dospívání může mít vážně velkou, někdy až kritickou roli. Bože, to je slejvák. Snad bude kamera v pohodě. A ona je stejně zničená. Pohodě, jen prš. Z vlastní zkušenosti vím, jak to vždycky vypadalo. Ale no tak ty vole, nebudeš přece kokoč, jak se tady s náma všema napiješ, ne? Ty vole, nebudeš čůrák, já ti to hned naleju. Ty vole, fakt sorry, ale já nepiju. Já se na to nějak moc necítím. Ty vole, no tak. Tak můžou nastat dvě situace. Buď se napijete, čímž se necháte překecat, anebo se nenapijete. A někdy vás ostatní můžou brát takhle. Nebudu lhát, ale jsem fakt zklamaný. Čekal jsem, že v tobě něco víc, ale co? Moc jedem chlastat bez něj, je sračka. Lidi, pochopte, že když ten člověk na poprvý řekne ne a vy ho překecáváte dalších 5 minut, nedáváte ho do dobrý situace. Ještě zvláště, když jsou kolem všichni kámoši a čumí na něj. Málo kdo dokáže říct ne, protože ten dav ho prostě ovlivní, když nechce. A vy se zase nebojte říct ne. Když nechcete pít, jste vážně přesvědčeni, tak prostě se musíte naučit říct ne. Nebo když už jste vážně hodně, to se taky často stává. Protože pak to dopadá katastrofálně. Jo kamarádi, ti vás někdy dokážu provést peklem.
flashbacky na Vietnam. Ovšem, jak zpívá Viktor Šín ve své písničce Alkohol. Když tě partě lidi vynechali, ztratili čest. Hrozně dobrý song, pusťte si ho. Odkaz bude dole. To byl ten nejdelší vlak v historii. Jo, zpět k tématu. Jo, ale kde jsem to skončil, zpět k tématu. Alkohol jako takový v normálním měřítku není nějak extra škodlivej. Dokonce kolikrát jsem četl, že sklenička vína na večer vám nějak prodloužuje život. Teď nevím, jestli je to pravda, nebo se to říkají zase lidi, aby mohli pít a cítili se uvnitř dobře. Jsem teďka někdy čet, že 4 flašky vodky jsou dobrý na vlasy. Ale jak to platí u všeho? Všeho moc škodí. A u alkoholu to platí 10x víc. Kolikrát jsem slyšel historky typu ty vole, včera jsem se tak ožral, že jsem skončil na záchytce. Nebo si taky pamatuju jednu historku, když mi kámoši říkali, jak se tak ožrali, že se jeden z nich pozvracel a posral zároveň. Hrozně se u toho smáli a já jsem tam jenom tak stál a říkal jsem si co se sakra stalo s lidskou rasou? Moment, teď si nemyslete, že jsem nějak proti pití alkoholu. To vůbec. Jenom by se měl pít s Mírou. Čau Míro. Jdeme pít? Já sám mám dost zábavný historik z takovýchto akcí, ale žádná z nich nekončí odvezlaná záchytka, jo? Vždycky to dopadlo nějak dobře, no i když ne. Další věc, kterou nemám rád na alkoholu a na party, jsou takový ti lidi, kteří se opijou hned ze startu a potom všude chodí a jsou hrozně agresivní. Já bobu, To jsem jednou v klubu, jo? A hned co jsem vešel, tak mi to připomnělo, proč vlastně nemám rád kluby. Prodíval jsem se tím obřím davem a trošičku jsem drncnul do takovýho ty vole dvometrovýho týpka, nabušenej, plešatá hlava, jo? Trošičku jsem o něj zavadil, on se na mě otočil. Kurva, co děláš do piči? Mám ti rozbít držku? Já na něj jenom, ne kámo, sorry, já jsem jenom procházel. Piče, ještě jednou, tak tě tady sundám. Já nevím, teď asi hodně z vás bude nesouhlasit, ale lidi, co se nedokážou kontrolovat a jsou potom výtržníci, tak by neměli pít. Kolik je příběhů domácího násilí, že manžel přišel ožralý z práce, zmlátil ženského a děti a šel spát. Protože ta ženská si řekla, on byl opilej, to je v pohodě, on takový normální není. Ale dobrý, to jsem se zase zakecal moc, ale to vám, že nikoho nezajímá. Mně přijde, že jsou jenom 4 druhy lidí, kteří pijou. Rváč. To čím víš na mě, ty vole, jo? Jo, máš se na problém. Milovník. Já vás mám všichni tak hrozně rád, tebe mám rád, tebe, trenu do sežo, taky tě mám rád. Filozof. Mimozemštěni, tady lítaj a zkoumaj nás, protože jsme nějaký zvrhlej experiment. No lež mi prosím ještě. A objímač. Já možná ještě pátej, Blackout. To je týpek, který leží na podlaze a spí dřív, než celá party vlastně začne. Jak to sakra dělaj? Vlastně by tady mohl být ještě další typ. Normální člověk. Jsem naprosto normální a poznám, kdy mám dost. Prosím, řekni mi, že pořád natáčím. Jo, díky, díky. Co ještě stojí za to říct, že Česká republika a alkohol mají k sobě vážně hodně blízko. Převážně všude zabíráme ty největší žebříčky v konzumaci alkoholu. Aspoň něco, když už ne to školství a vzdělání, tak aspoň ten alkohol. Dokonce, když někomu v zahraničí řeknete pivo, tak se jim vybaví buď Německo, anebo naše krásná domovina. Dokonce i náš prezident se netají láskou k alkoholickým nápojům. A to taky o nás něco svědčí. Teď se nechci bavit o politice, to nechám někomu jinému, jenom říkám, že je to zajímavý a vtipný. Máme to prostě v historii, máme to v genech a jde to vidět, třeba když Čech pije s nějakým Američanem, tak ten rozdíl je fakt znatelný. Pamatuju si dokonce, když jsme byli v Londýně, tak jsme té rodině, u které jsme bydleli, dovezli becherovku. A po 5 až 10 minutách ti Britové vypadal nějak takhle. Oh man, I'm so fucked up, what the fuck, this is so fucking strong, oh my god. A my jsme tam jenom tak s kámošem vstáli a říkáme si co? Tak jo, berme to asi jako takovou nějakou naši genetickou superschopnost. Jej! Další věc. Alkohol patří k nejvíc rozšířené a nejdostupnější droze. Ano, je to droga, protože tělo si na ní navykne, může být na něm závislý. Jo, je to droga. A co je nejsmutnější, že právě na těch mladistvích můžete vidět, jak je ten alkohol dostupný všude. Sedíte si v parku a najednou kolem vás projde gang 5-12letých děcek, božrali jak tyky. Ale to je možná jenom tady tím naším regionem. Představte si, jak se pije na Moravě. A zdvojnásobte to a máte Slezsko. A co je právě smutný, je, že i mnoho dospělých se uchyluje k alkoholismu. Protože s tím začali jako děti a teď v tom hledají
únik ze svých problémů. To jste určitě taky zažili, když se vám třeba něco v životě stalo hroznýho, tak jste se chtěli jenom vožrat a na všechno zapomenout. Jo, protože je to jednoduchý východisko, ale není to řešení. Že jo, Meissnere? Já to vůbec nesleduju, ale vím, že pije. Takže mladí, nechci vám tady teďka říkat, a nechoďte pít a poškodit to mozek, nejsem vaše máma. Ale aspoň respektovat ty zákony. A staří, hlavně se nesedíte za volant, jo, děkuju. Tímhletím se pomaličku blížíme ke konci tady tohoto videa. Vy mi do komentářů můžete napsat, kdy jste poprvé ochutnali alkohol, anebo spíš, kdy jste se poprvé opili, kolik vám bylo, protože si myslím, že tohle budou fakt, fakt hrozně zajímavé statistiky. Jo, ještě jedna věc, jestli na tohoto video dáme 10 000 lajků, tak natočím video o marihuaně a uslyšíte to, co si o ní myslím a takový věc. A to myslím, že by bylo taky hodně zajímavý. No nic, já se s vámi loučím a jako vždycky, outro. Tak jste se chtěli jenom požrát a na všechno zapet. Dejte za volant, jo, děkuju. Co tady děláte? Nejenom, že je to divný, protože já právě edituju tohleto video, takže... Co? Jo, tohle je mega divný. Se budete takhle koukat pořád? Ale no nic, ještě vám připomínám na závěr tu soutěž. Pořád bude odkaz dole v popisku, najděte si na to, najděte si na tu stránku. Můžete vyhrát iPhone. A já už tady půjdu asi dál stříhat, jestli vám to nebude vadit, protože chtěl bych dokončit ten vlog, na který se právě koukáte. Wow, mindfuck. Tímhletím se pomaličku blížíme ke konci tady toho.